nového videa knižního banketu. Tohle to bude, byť tady máme takovou vánoční atmosféru, bude to ale listopadový wrap-up audioknih, které jsem slyšela tedy za měsíc listopad 2019. Těch audioknih bylo celkem 5. A o některých z nich už jsem mluvila v knižním videu, na kterém vám na konci nechám odkaz, pokud jste ho nahoru ještě neviděli, to jsem stihla natočit trošičku dřív, takže teďka dřív, než se dáme do různého vánočního rozbalování a tak se ještě rychle podíváme na ty audioknížky. A hned první z nich bylo 9 dní. Je to knížka, kterou napsala Zuzana Strachotová a načetl ji Pavel Soukup. Pavel Soukup je mistr vypravěč, o tom asi není potřeba vůbec spekulovat. U téhle knížky mě zaujalo to, že její knižní předloha, ta papírová, vyšla u Phantom Printu, ale audioknížka vyšla u Albatros Media. Konkrétně myslím, že pod knihou Zlín na tom celkem nesejde. Jak jsem říkala v minulém svém audioknižním videu, ještě donedávna Albatros Media vždycky tu knížku, kterou vydalo tištěnou, tak potom k ní tu audioknihu vydalo pod stejným vydavatelstvím, pod stejným domem, řekněme pod stejnou značkou. Ale od listopadu mají novou Voxy, takže věřím, že pokud k audioknize i Zuzany Strachotové vyjde pokračování, tak už nebude v knize Zlín, ale pravděpodobně pod Voxy. Jak se ale stalo to, že knížka tedy z jednoho vydavatelství přešla do druhého? V tomhletom případě je to řešení poměrně snadné. Zuzana Strachotová totiž pro Albatros Media pracuje a zjevně tak se jí podařilo domluvit si, že její dílo vyjde právě pod Albatros Media. A díky tedy známé značce asi nebyl takový problém sehnat známého vypravěče. Pavel Soukup je fakt skvělý, slyšeli jste ho v mnoha audioknihách. Teďka mluví i reklamu pro Comic Con, takže prostě velké jméno. A k jeho výkonu se celkem není potřeba úplně vyjadřovat. U této knihy se přiznám, že můj zásadní problém spočívá právě s její předlohou. Pokud si tu knížku chcete přečíst, tak vás rovnou poprosím, abyste přeskočili třeba na další audioknihu. Protože tady musím prozradit něco, co určitě bude spoiler, pokud ten příběh neznáte. Je to totiž ten hlavní důvod, proč si myslím, že ta knížka není dobrá. Má hezký a fungující svět. Má zajímavý námět, ale je tam jedno místo, které si myslím, že by neprošlo. Můžete si říct, že je to sice fantasy, takže všechno je dovoleno, ale bohužel úplně všechno dovoleno není, protože hlavní postavy jsou stále lidi. Kniha se jmenuje 9 dní, takže asi tušíme, že tam půjde o toto časové období. Ale o těch 9 dnech, o kterých tady mluvíme, není celá kniha, je to její zhruba třetina. Během těch 9 dnů dojde k tomu, že muž, voják, který je poslušný režimu a věří v něj, ten režim je takový hodně nábožensky založený, a proti tomuto režimu bojují rebelové. A dívka z rebelského tábora, a tedy muž, voják, který zastupuje režim, se jakýmsi nedopatřením sejdou v jedné jeskyni, kde spolu musí přežít obrovskou zuřivou bouři. Ta bouře trvá právě těch 9 dnů. Mezi nimi probíhá jistý vztah. To bohužel musím prozradit, protože tím se dostáváme k této premise. Mezi nimi přeskočí Jiskra a on má obrovské dilema, jestli tedy má této dívce podlehnout, protože přece jenom ona je úplný opak toho, v co on celý život věřil. Zároveň tedy, co je trošičku zvláštní, tenhle příběh by mohl být young adult. I se ty postavy tak vlastně chovají, ale přitom jim je 25, skoro 30, jsou výrazně starší, než by tedy na young adult odpovídalo. Takže je to takový trošičku nesoulad, malinko bychom jim leccos odpustili, ale prostě bych čekala, že lidi ve věku 20, řekněme 7-8 let, budou mít jiné zkušenosti, než tedy mají tak, jak to autorka v tomhletom díle popsala. Budiž. Není tedy tajemstvím, že mezi touto dvojicí nejenom, že přeskočí Jiskra, ale dojde i k něčemu víc. A na to právě navazuje to, co se stane v té, řekněme, další třetině té knihy. A to je ten velký důvod, proč tahle ta kniha, vůbec nechápu, proč vyšla. Protože celá ta premisa příběhu spočívá v tom, že tedy skupina povstalců jde do města,
ukrást nějaké zásoby, potřebují léky, potřebují zbraně. A tahle ta dívka je mezi nimi. A teprve uprostřed válečné akce se dozvídáme, že ona je v 6. měsíci těhotenství. Takže, pardon za spoiler, opravdu tedy v té jeskyni došlo k sexu mezi dvěma hlavními postavami, vzniklo z toho dítě, ale žádný, opravdu žádný režim na světě lidský by neposlal do bojové akce ženu v 6. měsíci těhotenství. Prostě ne. Tahle ta premisa je úplně špatně. A z tohohle toho důvodu knížka hodně, hodně ztrácí body. Další potom, co se mi úplně nechce věřit, je to, že ta hlavní hrdinka potom utíká, něco se tam semele a ona o to dítě přichází. Ale to, jakým způsobem oni se následně chovají, neodpovídá tomu, že by přišli o dítě v 6. měsíci těhotenství. Prostě můžou mít sebe lepší léky, ale v této situaci psychika ženy zapracuje úplně. Domnívám se, že prostě tady jsou takové chyby, že mi to hrozně ten příběh sráží. Mohl být zajímavý. Ten svět, jak říkám, byl dobře vymyšlený, zápletka celkem dobře propracovaná. Asi by se to i příjemně četlo. Tam bych zase malinko vytkla jisté detaily v redaktorské práci. Nacházíme tam věty typu díky tobě ho zabili. Takže, když už jsme u těch chyb, díky je slovo pozitivní, takže ho nemůžeme použít ve větě díky tobě ho zabili, pokud samozřejmě nechceme někoho pochválit za to, že někoho zabil. Takže kvůli tobě ho zabili. Vždycky kvůli, protože díky prostě použijeme jenom v pozitivním smyslu. Vím, že to vídáte všude v televizích, v reklamách, ve filmech, je to špatně, opravdu, věřte mi. Další tady mám poznamenanou takovou větu. Jedinou výhodou byl moment překvapení a rychlost. Jedinou výhodou byl moment překvapení a rychlost. Takže co z toho, děti? Vyberte si. Takže tolik k té předloze samotné. Co se audioknihy týče, Pavel Soukupí, jak jistě chápete, do značné míry hodně vylepšuje. V jakési reakci někde na Audiotéce, Audiolibrixu, teď si nejsem jistá, nějaká jiná, opravdu jsem to nebyla tedy já, jiná posluchačka uvedla, že Pavla Soukupa je pro tuto knihu škoda. No, faktem je, že Pavel Soukup tuto knihu do značné míry vylepšuje. Takže věřím, že pokud se vám nějakým nedopatřením líbila knižní předloha, tak tedy i tu audioknihu zkousnete. Já se asi dál pouštět nebudu, protože pro mě osobně poslouchat tuto audioknihu bylo fakt jako místy utrpení, plně nehorázně. Pardon, omlouvám se, jestli tohle to náhodou vidí autorka, ale ne. Tady ne. A abychom se přesunuli dál taky k nějakému trošičku jinému tématu, mám tady tištěnou knihu. Proč vám ukazuji tištěnou knihu? Jde o to, že já jsem si Zlou krev od Jana Melvilla předobjednala, protože jsem v létě viděla dokument, který je na HBO a příběh této dámy mě nesmírně zaujal, takže jsem zjišťovala, z čeho vychází. Vychází právě z knihy Johna Kerouaka, což je tedy Pulitzerovou cenou oceněný investigativní novinář. Příběh v této knize, byť je to tedy non-fiction, je o tom, že mladá dívka Elizabeth Holmesová měla skvělý nápad na mašinu, která pomůže s rychlým rozborem krve jenom pomocí jedné jediné kapky krve odebrané v takové malé ampuli. Inu. Několik let to dokázala táhnout, vymýšlet, jak kam postupují, sehnat spoustu lidí, kteří jí dali spoustu peněz, ale celá to byla lež. No a krátce poté, co vyšla tato tištěná kniha, jak říkám, měla jsem ji předobjednanou, vyšla i audiokniha. A audioknihu nenačetl nikdo jiný než Borek Kapitančík, což je můj tedy oblíbenec. Je to moderátor z Brna, kterého jste si mohli oblíbit, pokud stejně jako já fandíte Kotletovi a zejména jeho Spadu. Takže načetl celou tu trilogii Spad a pro Jana Melvilla čte některé z těch jejich naučných audioknih, knih do audioknih. A musím říct, že tahle kombinace opět sedla. Proti Borku Kapitančíkovi nemám větších námitek, než to, že je z Brna.
nechci působit brnofobně, ale v tomhletom případě je tady taková drobnost ve výslovnosti, kterou si možná vy tam z té dálné Moravy až tak moc neuvědomujete, ale pro nás Středočechy je to něco, co pomalu trhá uši. A to jsou slova jako zhromáždit a podobně. Ta výslovnost česká je prostě jiná. Rozumíme si. Ale to je jediný detail této knihy. Jinak mě to hodně bavilo a jsem ráda, že jsem si tady mohla poslechnout audioknihu, protože než bych se prokousala tou knihou, tak prostě trvalo by mi to zase 105 let. Děkuju a jdeme dál. Třetí audioknihou měsíce listopadu pro mě byla Tajná dvojka A plus B, Zločin mezi dinosaury, což je tedy dětská audioknížka, kterou napsali Jiří Volker Procházka a Klára Smolíková. A známá to partnerská manželská dvojice, která píše nejenom dětské knížky, naučné, různě o historii, a on je autor fantasy a ona zase vzdělávala dřív učitele v mediální gramotnosti. A teďka tedy spolu objíždí knihovny a učí děti různým čtenářským dovednostem, gramotnostem a tak dále. A společně tedy napsali nějakou tu detektivku, na kterou se spousta lidí marně čeká na její pokračování, a právě tyto dětské knížky. No a pro Tajnou dvojku A plus B jsem se rozhodla z toho důvodu, že jsem se rozhodla zapojit do audioknižní výzvy Audiolibrixu a tahle ta knížka mi pomohla splnit jednu kategorii. Tak teď mi ještě do konce roku zbývá jedna poslední, to je sportovní audioknížka, takže aspoň tušíte, na co se třeba budete moc těšit v některém z příštích audioknižních videí. Teď ale zpátky k Tajné dvojce A plus B. Jsou to tedy dvě děti, které se potkají a řeší spolu zločin mezi dinosaury, o jak nečekané. Ta knížka stojí trošku na pomezí vícehlasé četby a takové lehké dramatizace, protože jsou tam tři hlasy, které ji čtou, a to jsou Andrea Elsnerová, Krištof Nohýnek a Jiří Dvořák. V podstatě je to tak, že Krištof Nohýnek čte části tady toho chlapce, Andrea Elsnerová čte zase části spíš toho děvčete a potom je tam tedy Jiří Dvořák, který má ty dospělé party. Tohle mě hodně bavilo. I jako, řekněme, dospělého čtenáře, posluchače, bylo to zábavné, samozřejmě je potřeba počítat s tím, že je to dětská knížka, ale je tam skvělá fantazie, zabývají se tam různými vynálezy a myslím si, že tohleto děti fakt bude bavit, ať už tedy v tištěné verzi, anebo v té audioknižní. Já jsem si to rozhodně užila a pokud tedy hledáte nějaký tip na čtení pro mladší čtenáře, tak po této knížce se určitě nebojte sáhnout. Je fakt zajímavá a děti prostě baví to vyšetřování s těmi hlavními hrdiny. A jdeme dál. Čtvrtou knížku vám opět ukážu fyzicky. Je to Krev pro Rusalku od Kristýny Sněgoňové. A je to další z těch případů, kterou tedy mám i tištěnou a mezi tím, než jsem se jí prokousala, tak mi vyšla audiokniha. V téhleté knížce Kristýna Sněgoňová vymyslela velmi zajímavý fantasy svět, který stojí trošičku na, řekněme, československých reáliích 80. let, tak nějak druhé poloviny, ale zároveň jsou v něm tedy různé víly, rusalky, žínky, vodní, lesní, letní a tak dále. Jejich takovým drobným problémem, co se začlenění do lidské civilizace týče, je to, že potřebují pít krev. No, pokud možno lidskou, samozřejmě. Takže na jednu stranu chtějí s lidmi žít, na druhou stranu to není úplně snadné. Hlavním hrdinou v této knize ale není ani tak víla, je to tady tento pán. Je to Dominik Stolbenko, což je takový jakýsi policista, inspektor, detektiv, nevím, jak ho nazvat. Je to prostě člen složky, která v našem světě neexistuje, nebo tak nějak. Tento pán není úplně každému čtenáři sympatický, což bych v tuto chvíli opustila. Teďka se chci podívat na tu audioknihu, protože mě ten příběh bavil, ale tu audioknihu, tu vám doporučit nechci. Načetli Michal Jagelka, což je tedy příjemný hlas. Jeho projev v některých jiných dílech je sympatický. On se i hodí k roli právě toho Dominika Stolbenka. Je to uvěřitelné v tom smyslu, že barva a tak dále. Jo. Jeho problém je, že on se snaží znít jako Borek Kapitančík ve Spadu a prostě to nefunguje. Hrozně divně frázuje, mluví tak podivně pomalu a dělá úplně blbý důrazy a mezery. Takhle prostě nikdo nemluví. A je to strašná škoda, protože ta knížka za přečtení stojí, ale ten poslech,
Ten poslech prostě ne, no. Já jsem tu knížku celou poslouchala zrychlenou, hodně knížek poslouchám zrychlených, u některých je to prostě vyloženě nutnost. Tady při tom zrychlení dojde k tomu, že se trošičku vyhladí ty příšerné mezery v projevu toho Jagelky. A tohle si ale nemyslím, že je chyba vypravěče, ale spíš chyba režie, že ho nedokázala nějakým způsobem lépe vést, aby ten projev působil plynulej a celkově uvěřitelněji. Při tom zrychleném přehrávání ale dojde ke zkreslení těch znělek, takže znělky mezi kapitolami jsou vlastně fajn, ovšem tím zrychlením jsou tedy zkreslené a už tak fajn nejsou a zároveň jich tam poměrně málo, takže po chvilce začnou působit jako takovým opakovaným dojmem. Takže tímto bych vás chtěla poprosit, abyste si tu knížku radši přečetli. Teďka vůbec nějak nejsem úplně na vlně šťastně zvoleného poslechu. Moje poslední kniha v listopadu je takový lepší průměr, potom ta první v prosinci je z mého pohledu totální propadák, tam za to ale zase nemůže vypravěčka, nýbrž ta samotná knižní předloha. O tom si ale povíme až v dalším videu a teďka si tedy dáme ještě poslední audioknihu měsíce listopadu. A to je Kirke. Kirke je knížka, která v zahraničí, třeba na Goodreads a tak, vzbuzovala poměrně velká očekávání a velký hype, takže jsem na ní byla hodně zvědavá. U nás vyšla v rámci velkého knižního čtvrtku, takže někdy na podzim, v říjnu. To, že se chystá audiokniha, jsem vůbec netušila a ona se objevila v úplně stejný den jako ta tištěná předloha. Takže jsem si z velkého knižního čtvrtka, z té události, co byla v Umělecko-průmyslovém muzeu, nesla domů tedy tu knihu, tu, kterou tady teď zrovna momentálně nemám. A sotva jsem si ji tedy donesla do restauračního zařízení, abych se tam s ní pokochala, otevřela jsem Instagram a zjistila jsem, že jejda, ona vyšla audiokniha. Takže jsem tedy poprosila o audioknihu, recenzi jsem psala pro naposlech.cz. Pokud vůbec netušíte, o co se jedná, tak Kirke byla řecká, taková nižší bohyně, dcera Apolóna a nymfy, takže ona sama byla považována za nymfu, ale její schopnosti byly takové omezené, ona sama vůbec působila jako takové nedochůdče a pak si ještě dovolila tedy spáchat takový docela závažný prohřešek, který způsobil, že ji odlifrovali, poslali do vyhnanství na ostrov Ajaja. Takže ona sama měla pro sebe svůj vlastní ostrov. A odtamtud mohla krásně ovlivňovat dějiny, respektive mýty a legendy, tak jak je znáte třeba z starých řeckých bájí a pověstí a dalších podobných knížek. Takže se potkala s Jasonem, Médeou, Argonauty, s Odysseem, s jeho synem a manželkou a vůbec. Takže na téhleté knížce je hrozně super to, že autorka vlastně vzala příběh, který funguje, a převyprávěla ho konkrétně očima té jedné postavy, jakoby ho složila dohromady. Zároveň si ale z toho i něco málo si tam musela přemyslet, takže ne zdaleka všechno odpovídá tomu, jak o tom píšou Zamerovský a další pánové podobní. Ale to vůbec nevadí, protože tenhle ten příběh je fantasy, takže prostě v rámci zachování akčnosti určité drobné změny byly potřeba a nejsou vlastně na závadu. Pro mě osobně tahle ta knížka není ten boom, který jsem od ní čekala, prostě jsem nedostala. Asi tím, že to bylo nějakým způsobem přehypované, není to špatná knížka, ale pro mě, já mám radši ty akčnější věci, to vyprávění je prostě moc pomalé, dlouho se tam hrabou v takových zdánlivě nepodstatných věcech a právě to audioknižní zpracování tomuhle tomu ještě úplně nepomáhá. Knížku načetla pro One Hot Book Petra Špalková, což je fajn vypravěčka, její hlas nepůsobí úplně mladým dojmem. Na začátku to je trošičku takové zvláštní, možná nesoulad v tom, že ona je to jakoby mladá dívka, byť už je pak třeba, co já vím, 100 let, tak ti bohové to mají trošku jinak, to asi chápete. Takže aspoň mě napadlo, proč vlastně mladou dívku čte dospělá zralá žena. On ten příběh se odvíjí a na konci tedy té Kirke už je několik set let. Tam už se tedy jisté životní zkušenosti stihly projevit a využití Petry Špalkové chápu, nemám proti němu nejmenších námitek, ale prostě to je taková ta věc, co si sedne až ke konci. To, co ale mě osobně na té knížce až tak úplně nevyhovovalo, je to, že ten příběh sám o sobě je dost pomalý a ještě navíc ta vypravěčka to čte pomalu. Takže pro mě je to další taková potřeba tu knížku si zrychlovat. Což je zase
z úplně stejného důvodu, o čem jsem mluvila předtím. Hrozná škoda, ta knížka má totiž úplně perfektní znělky mezi kapitolami, to je eňoňuňo boží, a jestli takhle zněla řecká hudba, tak chci žít v Řecku. Nevím, hrozně se mi líbily, ale prostě jsem je měla zmršené tím zrychleným poslechem. Vůbec mám poslední dobou pocit, že hrozně moc těch audioknížek potřebuju zrychlovat. Jestli to máte podobně, nebo to cítíte úplně jinak, napište mi dolů do komentáře, protože nevím, jestli to je mnou, tím, že prostě těch knížek a audioknížek je hodně a chci to mít celé rychle za sebou, nebo rychle vstřebávat, rychleji číst, rychle, nebo jestli vám je to naopak nepříjemné, když je to moc rychle a trošku byste ocenili zpomalení. Já totiž osobně, když je to pomalé, tak mně je to nepříjemné. Připadá mi, že už to, že tu knížku, když bych ji měla v papírové formě, tak ji budu číst třeba 6 hodin, ten poslech bude trvat 8 až 10, ale pokud je to načtené pomalu, tak to zabere třeba 12, což je dvojnásobek proti tomu, kdybych to četla. Ovšem zase pak je tam ta úspora v tom, že můžu poslouchat i účinností, u kterých bych normálně nemohla číst, takže na jednu stranu by se to vyrovnalo, na druhou stranu mě to prostě ubíjí, když to je moc pomalé. Takže právě proto ocením, dejte mi vědět, jak to máte vy. Abych se vrátila zpátky ke Kirke. Ta knížka tištěná má nádhernou obálku, je moc hezky vybavená i vevnitř. Ta audioknížka se snaží dodržovat ten design té tištěné knihy, ale je to jenom inspirace, ale všimněte si, že ty motivy takhle při těch okrajích, tak jsou vlastně trošičku jiné a to se mi na tom hrozně líbí, to objevování těch rozdílů, těch detailů. Včetně toho, že třeba Kirke v té tištěné je Kirke krátce, zatímco v audioknize máme opravdu Kirke, aby těch záhad nebylo málo. Tímto se s vámi rozloučím. Děkuji za pozornost, pokud jste to dokoukali až sem. A věřím, že se podíváte i na mé listopadové knižní video, tam totiž některé z těch knížek rozebírám více dopodrobna, zejména ty, které byly zajímavé a stály za další zmínku. Také tam slibuji některá další videa, takže doufám, že se u některého z nich ještě uvidíme a že se dostanu k tomu, abych je natočila. Užijte si hezký zbytek Vánoc, Nový rok a tak vůbec a někdy příště zase, ahoj!